chvála, že nebudu zase ráno stíhat. A to jsem vám chtěla ukázat nějaké perfektní účesy. No, jsem teď spíš proto vám ukázat účesy, které vám nezaberou moc času a stihne je každá za 5 minut. Rychle jsem se odlíčila, nalíčila, dala sprchu, ale co budu dělat s tímhle, to fakt nevím. Vítám vás u dalšího dílu Dress Code s podtitulem Bad Hair Day. Protože jsem ale fakt nesnázík a za 10 minut potřebuji běžet na schůzku, zavolala jsem si svého kamaráda, kadeřníka Pavla, který bude dnes mým i vaším rádcem. Tak jdeme na to. Pavle, co mám s těma svýma vlasama dělat? Tak určitě každý ráno důkladně rozčesat. Potom bych doporučil prostříkat po pěšinkách třeba suchým šamponem od Marianely, který je výborným pomocníkem a pro každou slečnu, dámu, ženskou, protože vám pomůže udržet objem v průběhu celého dne. A na ten správný bad hair day. Určitě. Tak, rozděl si pěšinky. Tak a tak z 20 cm přesně stačí míň a stříkat, aplikovat rovnou ke kořínkům. Tak doporučuji nezapomínat na tu zadní partii, na tom temeně, abyste tam vytvořili snažší tu bouli. Tak stačí a prstama vlastně aktivuješ tak, jako kdyby si chtěla lehce masírovat hlavu. Jo? A můžeme pokračovat, já bych jako první zvolil takový ten falešnej culík. Stáhneš si strany a za pomocí gumičky je spojíš, protočíš vlastně jakoby smyčku do protisměru. Tak tohle se asi hodí pro ten neúplně tak špatný bad hair day, protože mám ještě většinu vlasů rozpuštěný. Určitě. A případně uhladíš ještě třeba voskem ty kontury, aby to vypadalo uhlazeně, čistě a hladce ten účes. Toho stylingu, který se nanáší prstama, je vždycky lepší míň než víc. No, to bylo rychlý. A vyfotíš mi, Pavle, prosím tě, jak ten culík vypadá? Určitě. Jako druhý účes bych ti doporučil hladký účes, hladký regulární culík, ale obmotáme ho stejným způsobem. Je to jednoduchá, snadná úprava, takže přesně, rozčešeš si vlasy, ulížeš si je po hlavě. Výborný účes, když už ty vlasy jsou pro tebe mastnější, není často made. Dá se to schovat trošku. Přesně tak. Tak stáhneš, uhladíš, určitě si dopomůžem potom ještě stylingem. Pro tu domácí úpravu rychlou vždycky doporučuji zafixovat gumičkou. Ty účesy jsou stabilnější, vydržejí víc, jsou trvanlivější a nemusíš přes den do toho šahat. A je dobrý tam třeba dát dvě ty gumičky? Můžeš, určitě. V mém případě? Určitě, tak ty máš od vlasu tak na 6 hlav, tak. Výborně. Když si uděláš ten základní culík, zase by si ho měla trošku povolit, aby ho mohla obmotat zpátky a vlastně nezůstával z toho takový ten úplně klasický culík dětský. Vždycky je lepší, tak přesně v půlku a ze spoda nahoru protočit. Ze spoda nahoru. Tak vidíš, jak jsi šikovná. Tak a teď bych doporučil určitě pro uhlazení třeba zafixovat lakem, anebo použít zase nějakou pastu, styling. To si myslím, že zvládne každý. Přesně tak. No a jako třetí způsob, myslím si, že každá zvládnete cop ze třech pramenů. To si myslím, že jo. Tak rozčeš si vlasy, stáhni si je do jakoby culíku na jednu stranu. Teď upleteš cop z klasických třech pramenů. No vidí to dobře. Takhle jo, jak to měla dělat vzadu, takhle. Zafixuješ dole zase gumičkou. A podržíš si culík po hlavě a obmotáš ho vlastně jenom kolem té gumičky. Jediné, co k tomuhle účesu budete potřebovat, jsou vlásenky, kterýma zafixuješ vlastně ten drdol. Tak a doporučuji prošívat z vrchu a pod ten culík, pod tu gumičku. Tím se to zpevní. Výborně. Určitě bych to dotáhl, použiješ zase nějaký vosk, můžeš lehce přelakovat a vyrazit. To bylo rychlý. Výborně. Super. Paráda. Děkuju. Pavel byl skvělý učitel, ale jestli někoho takového nemáte po ruce, rozhodně se můžete podívat třeba na inspiraci na YouTube.
Je spousta youtuberek, které se věnují videím o účesech a vlasech. Podívat se na ně můžete například na Huawei MediaPad, v klidu domova, anebo také trochu ve spěchu, jako dneska já. A samozřejmě nemůžu odjet bez posledních úprav. Mými dnešními společníky jsou parfém Yves Saint Laurent Black Opium a Artenka stejné značky. Doufám, že jsem pomohla zkrotit i vaše vlasy. Budu se na vás těšit u dalšího dresscodu, protože módy, kosmetiky a technologií není nikdy dost. Tak čau!